Taková pergola je, dá se říct, dneska už standardem, ne? Nebo zastřešená terasa. Zkrátka, snažíme se být k té přírodě blíž, na druhou stranu si třeba i kus té přírody zase naopak pod tu pergolu dát. No ale pak nás ta příroda překvapí. Martine, jak si můžu takovouhle pergolu zastínit přírodně? Krásným řešením je pohyblivý bambusový baldachín. V podstatě montáž je velice jednoduchá, zvládne to každý sám a vy si můžete hrát s tím světlem, můžete si hrát s tím sluníčkem. Když je třeba ráno málo světla nebo v zimě je málo světla, tak vy ten baldachín necháte stažený, aby na tu pergolu potažmo do domu svítilo sluníčko. Když potom peče třeba v poledne, tak vy si ten baldachín přetáhnete a můžete krásně pod tím obědvat. Na to jsem se chtěl zrovna zeptat, protože když žijeme také v době, kdy stále více a více fouká vítr, dneska taky je trošku větrno, musím asi pravděpodobně to raději vždycky zajistit, že si zasunu ten baldachín, když začne foukat silný vítr. Je to ideální, je to lepší, každopádně ten baldachín visí na ocelových lankách a sám nemá jako snahu se posouvat. Je ideální ho mít zkombinovaný třeba s nějakou polykarbonátovou střechou nebo skleněnou průhlednou střechou, aby opravdu se si hráli s tím světlem, ne abyste zabraňovali dešti. To je v případě, že budu dělat, dejme tomu novou pergolu, tak takhle přemýšlím, ale je řada lidí, kteří mají třeba pergolu hotovou, už zastřešenou polykarbonátem nebo tím sklem, a ono, když si to opře to sluníčko, tak právě pak je tam pod tím horko. A ten baldachín to zase vyřeší. Ten to vyřeší. To je vlastně ideální řešení, které můžete dodat kdykoliv potom. Když máte hotovou pergolu, a vlastně ten baldachín je v různých rozměrech, takže vy si ho můžete potom nastavit, namontujete ta lanka, přizpůsobíte si tu délku a v podstatě to můžete domontovat kdykoliv. Když se budeme bavit o samotné montáži, já se třeba dívám na konkrétní tuhle pergolu, tak tady je zavěšený baldachín mezi tím předním a zadním trámem, chceme-li pozednicí, a dá se to třeba ještě jinak zavěsit, pokud bych neměl tuhle možnost? Když máte přesně dané polohy krokví, můžeme ten baldachín třeba dát mezi krokve. Že potom budete mít baldachín, krokve baldachín a kolem toho bude třeba prosvítat malinko sluníčko. Když ne, budete mít pergolu postavenou, neřešili jste tohleto vlastně předtím, tak můžete ten baldachín v podstatě podvěsit na ty dva přední zadní trámy. A dneska je velice moderní nejenom mít takhle dřevěnou pergolu, ale třeba hliníkovou pergolu, k tomu jsou různý screeny a tak. Dá se třeba takovéhle zastínění dřevěné do toho nakombinovat? Určitě. Tam záleží na tom potom, jak to zakotvíte. Klasicky do dřevěné pergoly tam budete mít háček, který je vrut a vy ho zavrtáte. Když ho budete dávat do hliníkové pergoly, tak bych doporučil dát tam třeba nýtovací matici a metrický šroub. Docela mě napadá, že by to pak mohlo spolu docela zajímavě i vázat, protože, co si budeme povídat, stále platí, že kov, kámen, dřevo jsou přírodní materiály. Je to tak. A nebo budete mít třeba tu dřevěnou roletu v šedé nebo antracitové barvě, takže může se to krásně doplnit s tou barvou kovu, po případě s lakováním, jaké budete doma mít. Využiju tvojí vejšky, protože vlastně nepotřebuji ani žádný štafle, ani schůdky, ne? To je super, když máte do party někoho, kdo dosáhne nahoru. Nepotřebujeme ani žádný nářadí, háček tam jde natočit rukou. Takže dáme si roletu na místo, kde chceme, aby byla. Jasně, a šroubujeme háček. Když nemáme silný ruce, tak by bylo fajn to třeba trošičku předvrtat. Může být třeba takováhle roleta ještě nenatřená, že bych si to potom sám doladil? Je to přírodní materiál, takže člověk si ho může natřít potom do tónu, jaké potřebuje, jaká chce. Pak jenom zatáhnu a hotovo vyřízeno. To má i nějakou váhu, takže takový ten lehký větřík tomu vůbec nevadí. Přesně tak. Můžeš třeba vzít kožený pásek a do vočka do podlahy si ji zakotvit a rázem z toho máš vlastně pevnou stěnu. A ještě pořád je to prodyšný, takže stále je to jenom stínění, který mi nezabraňuje tomu, aby mi do té mojí pergoly, kterou jsem si udělal, že chci být s přírodou v souladu, se zase nezavíral do místnosti. No vida, a opona se otevřela, už jsme zase tady. Teď mě napadá, existuje třeba ještě nějaký více sofistikovaný způsob, byť přírodní, ale že bude něco třeba pevně zakotvené do nějakého rámu? Máš třeba další možnost mít posuvný snulem, což je dřevěný rám, který visí na kolejnici. Je to podobný systém, jako je u té rolety. Jsou tam naklopené lamely a to slunce vlastně může v určitém bodě malinko procházet. Tam si schopnej jedním, dvouma rámama zastínit třeba chod toho slunce během dne. A ono to je na principu, jak dnes všichni říkáme, bioklimatická pergola, že na střeše se nám takhle otvírá ten rošt, jo, který nám právě láme to slunce a stíní nám, tak tohle je stejný podobný systém. Přesně tak. Jak se říká levou rukou,
praví kniha a můžu si doslova užívat nejlepší víkend, ne? Pořád nemusím jen makat.